Dobrý den, je tu nové vydání zpráv regionu, ve kterém také uvidíte. Volbu nového místostarosty města Lanškroun na zasedání zastupitelstva. Setkání parlamentu žáků základní školy Habermanova s vedením města Česká Třebová. Oslavy gymnázia v Ústí nad Orlicí slavilo 70 let. Lanškrounští zastupitelé měli na programu na svém dalším zasedání celou řadu bodů. Jedním z nejvýznamnějších byla volba nového místostarosty. Úvodu informoval starosta města o rezignaci dvou členů zastupitelstva Jaroslava Kužela a Martina Košťála. Na jejich místa nově usedli Lukáš Boháč a Ladislav Sichra, kteří složili slavnostní sliby. Ve funkci místostarosty skončil Bohumil Bernášek, kterého nahradil Miloš Smola. Naše priority zůstávají stejné, jako byly doposud. To znamená, hlavní prioritou je rekonstrukce společenského domu, za druhý je rekonstrukce polikliniky a moje osobní takové přání je zvelebit okolí lanškrounských rybníků. Odcházím trošku se smutkem, ale výzva dělat radního Pardubického kraje pro školství je pro mě veliká, na tu práci se těším. Bohumil Bernášek byl následně zvolen do rady města. Určitě si myslím, že na základě zkušeností, které mám za ty dva roky, kdy jsem byl ve funkci místostarosty, že budu v radě platným členem. Nový místostarosta přednesl, čím se zabývala městská rada. Následně se diskutovalo o konci Jany Friaufové ve funkci ředitelky základní školy v Dolním Třešňovci nebo odvolání městského architekta Přemysla Kokeše. Městský architekt dělat architekta města a nesmí tady projektovat. Ano, on městský architekt by měl vykonávat činnost konzultační. Prostor dostali také obyvatelé města, kteří se ptali na opravy silnic či stavbu společenského domu. Schválena byla také nová vyhláška o pohybu psů ve městě. Pro řadové pejskaře se změní možnost vypustit pejska na volno v katastru města, což do dnešní doby nešlo a právě z toho důvodu jsme vyhlášku měnili, protože byla protiprávní. Dále zastupitelé odhlasovali například také příspěvek na provoz kulturního centra ve výši 295 tisíc korun či poskytnutí dotace nadačnímu fondu Orlicko-Ústecké nemocnice S námi je tu lépe ve výši 70 tisíc korun. Peníze také poputují sportovním organizacím. Jsou to dotace na celoroční činnost sportovních organizací, jsou rozdělovány z příjmu z loterií, letos to bylo 350 tisíc. V tomto kalendářním roce se zastupitelé sejdou ještě jednou, a to 21. prosince. Každé úterý a pátek v premiéře od 18 hodin a poté v repríze každou další hodinu k vám má zpravodajská relace Zprávy regionu nejblíž. Sledujte OIK TV a budete vždy vědět, co se děje kolem vás. Ve velké zasedací místnosti městského úřadu v České Třebové se uskutečnilo první setkání zástupců žákovského parlamentu ze základní školy Habermanova s vedením města. Takzvané žákovské parlamenty jsou dnes součástí mnoha škol po celé republice. V parlamentu se snažíme zlepšit prostředí ve škole, komunikací s učiteli a se žáky školy. Daří se nám výborně, uspořádali jsme několik akcí a snažíme se o další akce a udržet tradici těchto akcí. Toto první setkání zástupců žákovského parlamentu s vedením města pravděpodobně nebylo posledním. Protože to byla první zkuska, tak jsme se informovali o tom, co vlastně ty děti dělají. Jsme, myslím si, příjemně překvapeni, že jsou aktivní, že mají zájem a rádi bychom tu jejich ten zájem a aktivitu rozšířili nejenom co se týče školy, ale i vůbec na město. Případná spolupráce by mohla být přínosná pro obě strany. A řekli jsme jim jasně, že ne všechno třeba bude realizované, ale určitě ty jejich náměty a postřehy budou užitečné i pro nás, pro tu práci ve městě. Poslanci ze základní školy Habermanova již také navštívili krajské město, kde diskutovali s kolegy z jiných parlamentů. Byli jsme v Pardubicích, kde vlastně byli všichni z celého Pardubického kraje, jsme byli žáci parlamentu vybrání a vlastně jsme tam řešili různé akce, které podnikla druhá škola a my. Takže jsme se vlastně vyměňovali názory a zkušenosti. V závěru setkání se žáci podepsali do pamětní knihy města. V Lanškrouně proběhlo představení nové krajinářské koncepce zpracované pro město. S jejím obsahem přítomné seznámila Zuzana Ambrožová.
Na veřejném projednání představila Zuzana Ambrožová z Ústavu zahradní a krajinářské architektury Zahradnické fakulty Mendelovy univerzity v Brně veřejnosti krajinářskou koncepci zpracovanou pro město Lanškroun. Ta by měla městu sloužit jako ucelený dokument nebo nástroj, s jehož pomocí může jednotně rozhodovat například v otázkách rozvoje území a na jejím představení byly mimo jiné přítomní i zástupci vedení města a pracovníci odboru životního prostředí. Několik desítek stran dlouhý dokument určený ale spíše odborné veřejnosti přináší řadu námětů a připomínek. Případným zájemcům je k dispozici na internetových stránkách města a je rozdělen na dvě části. Gymnázium v Ústí nad Orlicí oslavilo 70. výročí od svého založení. Vše vyvrcholilo dvoudenními oslavami v areálu školy. Představen byl bohatý program, který zahrnoval výtvarné, hudební, vědecké a společenské aktivity. Ty nápady, ať už to byly divadelní nebo odborné, přišly samozřejmě většinou od pedagogů, ale realizace a spolupráce do té byly zapojeni mnozí naši žáci. Ve specializované učebně představila Dita Motlová se svými žáky, jak probíhá výuka výtvarné výchovy, při které podporuje výuku vlastním zážitkem. Cílem bylo v podstatě nalákat co nejvíce lidí, aby si zkusili nějakou hravou formou trošku vyzkoušet moderní umění. V ředitelně školy se sešli zástupci ostatních školských zařízení, vedení města, bývalí ředitelé školy a zástupce zřizovatele, tedy Pardubického kraje. Do budoucích let bych popřál Ústeckému gymnáziu hodně úspěšných studentů, hodně pěkné práce pro mladé lidi. Já jsem gymnáziu popřál, aby své výročí minimálně několikrát otočili, co znamená, aby se dožili dalších 70 a dalších 70 a dalších 70 let ve stejné kondici jako doposud. Toto gymnázium je spjato také s divadelní výchovou, jež zde má dlouhou tradici. Proto večer nesmělo chybět představení v Roškotově divadle. Bylo složeno z ukázek 5 divadel, která se na škole hrála. A to z Šakalých let, Rebelů, Jak jsem vyhrál válku, Vernisáže a Študáků a kantorů. Co je úžasné, tak sem přijelo skoro 30 bývalých studentů, aby vlastně společně oslavili tento svátek gymnázia. Dokonce někteří z nich měli tento večer více rolí. Doufám, že to stihnem. Měli by tam být vždycky rozhovory s nějakými hosty, takže během nich se budeme vzadu převlékat a budeme doufat, že to nebude nějak rušit. Těmi hosty se stali významní bývalí studenti. Ty vždy vyspovídala sama režisérka. Sobotní dopoledne se před školou konala malá slavnost v podobě zasazení lípy, kterého se zhostil současný ředitel se svými bývalými kolegy. Tento akt byl symbolickou tečkou za celými oslavami. Domov pro seniory v Lanškrouně byl dějištěm prodejní výstavky Svazu tělesně postižených a řemeslného jarmarku rodinného centra. Zatímco prodejní výstavka probíhala od soboty do úterý, jarmark pouze jediný den, a to v sobotu. Prodej byly převážně ozdoby, šperky, výrobky z korálku, věnce a svícny, převážně s vánoční tematikou. Obou akcí se zúčastnilo 37 vystavujících prodejců. V sobotu se přišli podívat až 300 návštěvníků, z nichž si každý třetí něco zakoupil. Tato akce se koná vždy před adventem a navozuje tak vánoční atmosféru, která poté pokračuje v centru města. Rodinné centrum se svým jarmarkem ve vestibulu penzionu účastnilo již po třetí. V mnoha městech po celé republice je připravený bohatý adventní program. O tom, co čeká návštěvníky a obyvatele České Třebové, jsem si povídal s ředitelem kulturního centra Josefem Kopeckým. Pane Kopecký, jak se vydařil ten začátek adventu? Musím říct, že v České Třebové ten kalendář adventních akcí je skutečně velmi bohatý. A samozřejmě až návštěvníci jednotlivých akcí zhodnotí, jak se podařil. Nicméně připravili jsme ve spolupráci se všemi organizacemi v našem městě akce skutečně od první adventní neděle, kdy jsme rozsvítili vánoční strom na Starém náměstí, letos opět nádherný, košatý, velký strom. Zároveň proběhla vernisáž výstavy, už klasické výstavy Betlému v Městském muzeu, která opět naláká bez pochyby v průběhu prosince spoustu návštěvníků, aby se podívali, jak se v našem kraji zvlášť Betlémy dělaly a z čeho všeho je možné vůbec Betlém udělat. Na co mohou lidé přijít v těch následujících dnech? V následujících dnech město připravilo kalendář akcí, který visí na stránkách města Česká Třebová. Těch akcí je tam skutečně několik desítek. Když bych udělal vlastní výběr nebo vypíchl jenom pár věcí, vypsal jsem si je pro jistotu. 3. prosince Vánoce s knihovnou, což je akce pro celou rodinu, kde se malí i velcí můžou seznámit s vánočními zvyky, dát si punč, podívat se na pohádku pro děti.
Potom od 5. do 11. prosince probíhá tady v kulturním centru na Malém sále už taky standardní a klasická výstava vánočních výrobků. 5. 12. proběhne v Javorce, pokud bude příznivé počasí, Mikuláš Domu dětí a mládeže Kamarád. Srdečně zveme. Jak budou probíhat letošní adventní trhy? Tak my poučeni tím, jak proběhly v loni, tak jsme se dohodli, že každý, kdo u nás bude chtít prodávat, tak složí vratnou kauci. To znamená, v tomto okamžiku máme nasmlouváno přes 20 prodejců, kteří tu skutečně stráví celý den, takže ten, kdo přijde, se nemusí obávat, že by tam nebyli prodejci. Mezi sortimentem, který se nám podařilo domluvit, jsou nejrůznější věci od těch dekoračních až po ty užitečné, užitkové. Jsou tam výrobky z včelího vosku, ozdoby, samozřejmě vánoční stromky, což je důležité říct, že pokud ještě 18. nebudou mít třebováci, případně další hosté, stromek u nás ho pořídí. Zajištěno je samozřejmě občerstvení a také program pro menší návštěvníky. Říkali jsme si, aby rodiče mohli v klidu nakupovat, případně si vypít svařák a pobavit se s přáteli, tak pro děti jsme zajistili ve spolupráci s dalšími organizacemi České Třebové dílničky, především výtvarné dílničky pro malé děti. Co je připraveno potom na ten Štědrý den? Štědrý den samozřejmě je ve znamení především bohoslužeb a pro všechny, kteří mají rádi právě Jakuba Jana Rybu, tak také provedení jeho české mše vánoční o půlnoci na půlnoční bohoslužbě v kostele svatého Jakuba Většího. Děkuji vám za rozhovor. Rádo se stalo. A všechny srdečně zveme. A jdeme na sport. Českotřebovští Kohouti na svém ledě hostili v krajské lize ledního hokeje Chotěboř. Postavení v tabulce před zápasem dalo tušit, že by mělo jít o jasný souboj vedoucího mužstva se sedmým. Do třetí třetiny nastupovali domácí v bílém před své fanoušky za nelichotivého stavu 2-3, po třetinách 0-1 a 2-2. Tu první třetinu jsme se hrozně trápili. Nemohli jsme se dostat nějak do zápasu. Potom od té druhé třetiny, když jsme dostali druhou branku, tak jsme udělali nějaké změny v sestavě. Rychlý a myslím si, že se to povedlo, že jsme de facto hnedka v zápětí srovnali na 2-2. Domácí měli velkou šanci i hned v úvodu třetí třetiny, když na straně hostí pokračoval trest dvěma hráčům, Piskačovi a Kadlecovi. Hráči Chotěboře oslabení přečkali bez úhony. Když se moc chce, tak to nejde. Jo, takže my jsme se i v kabině přestávce jsme říkali, kdo tam půjde, jak to chceme sehrát a ve finále jsme se tam ani nedostali. Dokonce v zápětí ohrozili nepříjemnou střelou domácího golmana Husára. Poté nastal obrat. Nejprve Lesákovou střelu hostující brankář Pešek zneškodnil, aby pak Vondráček ve 46. minutě za asistence Škvora vyrovnal na 3-3. Neúspěšnou kanonádu na hostující branku utnul koncem 52. minuty samostatným únikem Hemský, který strhl vedení na stranu Kohoutů. Hlavní rozhodčí nešetřil tresty. Ke konci 53. minuty udělil osobní 10-minutový trest domácímu Pelánovi za nesportovní chování. Ke konci utkání hráli hosté dvojnásobnou přesilovku 5-3, kterou neproměnili. Stav 4-3 dával v těsném závěru Chotěboři šanci ještě zápas vrátit, proto odvolali brankáře. Výhru domácích na 5-3 pojistil do prázdné branky 5 sekund před závěrečným hvizdem po přihrávce Kavalíra Jindřich. Kromě první třetiny, kde jsme to zazdili, a do půlky té druhé třetiny, kde jsme prohrávali 2-0, tak tam bych jim vynadal. Ale od té desáté minuty druhé třetiny si zaslouží absolutní pochvalu za výkon, že to zvedli a díky tomu se vyhrál. Já naše hráče musím jedině pochválit, protože si myslím, že jsme sem přijeli jako outsideri a že jsme tady odvedli, myslím, dobrý výkon. Tento duel sledovali skoro 400 diváků. Další zápas se hrají Kohouti v neděli v Moravské Třebové a příští středu v Litomyšli. V neděli 11. prosince hostí doma Havlíčkův Brod B. Jaké počasí nám přichystaly následující dny, vám prozradíme za malý okamžik. Jsme na konci. Loučíme se s vámi a v úterý opět na shledanou.